pieruka, by jadli. Co mi solicie za tohle do čeho? A kdyby byl stokrát jiný čerpal stát. Kudo se nejeho zachrejáši, mě chytka urážet nebude. Myslí na Haničku Hoškovic. To je pana Jako Rusa. Tohle je druhý pana Hočka, který jí dává jeden sedmkrát to liber. A to už stojí za náma. Znám to dobře, slečnu Haničku. Má mnoho dobrých vlastností. Hůru v Hoškoví. Však jestli tam není Falsa. No uvidíme. A už jim na dveř. Boh, boh, boh. Kdo je tam? Boží požehnání na váš přítel. Zakariáš Běchýtek, Bicorský sudí. Pěkně vítám Běchýtku. Děkuji za zvěřinu. Nemáte záč. Ale byl bych si přál, aby byla lepší. Je špatně střelená. A jak patří má panička? Tráva, tráva. Děkuji za oddání. Milý pane Hošku, vy ani nevíte, jak vás mám rád. Opravdu, ze srdce rád. Jste příliš laskav, pane sudí. Je rytíř Falstaff u vás. Ano, sedí nahoře u mě s přáteli. Upřímně by mě těšilo, kdybych vás dva mohl usmířit. Ujasil mě, pane Hošku. To jak si připouští, pane sudí. To známe. Napřed se dopustit, potom to připustit a já mu to mám odpustit. Tady ho máte. Pane Věchýtku, prý si na mě chcete stěžovat, až tu kráve. Rytíři jede Falstaffe. Na kouku s tým lidem, postřílel tou zvěř a vloupal se do mé hájovny. Ale dceruško, a jiného jsem nevěděl. Až před královskou komoru s tím půjdu. Pane sudí, raději s tím zůstaňte v komůrce a nechte to pod pokličkou. Ještě by se vám vysmáli. Měšec jste vyštípli. Pardon, no? Na rozpadu větí, kdo je měšec? Půjde. Zvuná krvavou. Toho z keduře. Naspět do ubytí vrmetá. Co jste? Já jen vím, že ten pán byl jste ho liberální a když měl liber to zhlasil jako pravdě a zůstal vrýdně, co jste si byl. A všechno zaspal. Pane sudí, vám se to všechno zdálo. Pánové, zanechte slovu a pojďte, zapijeme tu hořko. Čím déle tu smlouvu, víc se vzroste naše vzájemná antipatie. Ale ještě je to a to je zase jedna písku. Požádám to ruku. V začátku teda lásky mezi námi nebude mnoho. Ale z božího dopuštění se časem lépe poznáme a manželské důvěrnosti nás naučí jeden druhého podceňovat. Oceňovat. Pane Běchýtku, oběd je na stole a tatínek vás prosí nahoru. Děkuji, já nebudu jíst. Čekáme na vás obědem, pane. To nemůžu přijmout, já mě je tady moc dobře. Nesmím se bez vás vrátit, pane. Budu se raději procházet po ulici. Co vaši psi tak vyvádějí? Jsou snad v městě medvědi? Myslím, že jsou. Slyšel jsem o tom povídat. Vy se asi bojíte, když se medvědu zvedne, co? To se bojím. No vidíte, mě je to nejlepší než jídlo a pití. Nemějte štvaní, co abych tam nebyl. Viděl jsem alespoň 20krát, jak se medvěd utrhl. Vždycky jsem ho popadl za hrdět, ženské pištěly, děcka kvičela až hrůza. Víte, ženské můžou medvědy vystát, jsou to takové hrýlpeté potvory. Tak pane Věchýtku, pojďte, čekáme na vás tím obědem. Jo. Opravdu, to nemůžu přijmout. Tak, okamžitě jak v slavnostní tabuli. Tedy, když ti tak nedáte po vás, pane, po vás. Ne, jen běžte. Račte napřed vy, pane, ano. Jen račte vy. Ne, to nemohu udělat, abych vás urazil, to ne. Račte vstoupit.
Prosím. Dobře, pak raději budu neslušný, abych vás už dělal nezdržoval. Pánové a dámy, už jsem skoro post. Pozdravku za to. Já si vašeho kubavky. Nic naklad, musím se spustit. Musím koukat, kde bych chcel popat. Zná někdo z vás zdejšího měště na hudičku? Já. A peněz jako želez. Zkrátka a dobře. Hodlám zapíst milostnou pletku s manželkou toho hudičky. Napsal jsem jí psaníčko. A taky paní Hoško, ne, která po mně prvé hloubě naházela hudičkem. A obyčala mou figuru. Hrtala mé hůl, aby tak lešnýma očima, že mě div nesžehla. Běž, Bardolfo, a zanes ten dopis paní Hudičkové. A tenhle paní Hoškové. Chlapci, budeme páni. Budeme páni. Tam si stávku píře. Ať můj žená zbroj. Už se chtí dob? Už není ani světový názor. To je špinavost. Kvůli němu si svou dobrou pověst vyzvučit. Já. Vždycky poctivě jsem žil falešnou pravdu. To ty zdoručím, ale pomsta je můj světový názor. Špatný pro Aninku Hoškovic. Vyřiďte svému pánovi, že udělám pro něj, co bude v mé moci. Naninka je hodná. Bohni je! Pro Krista pána. Páni, taky schovejte se tuhle do kouří. Je! Co mám na? Keské víc pívala? Já nerad dlouho spím. Jete, a každý neste mi zkumbarek a bohatíjeme. A vy mu kompli, kapete, zelená pixla skytička. Ty závím, netrám, fi. Ma fuas, il fait qu'on change, mon bezal à court, la grande affaire. Je to ona, nebo spíne? Oui, mademoiselle de Maroka, Selena Pixla, skytička. Ha! Mon Dieu, kde je můj kol? Kde je můj kol? Kubánku, milost, nezdržuji. Ale nezdržuji vám zpět. Teď ho tam najdu a svaprní se. Mon Dieu, diabel, co ty chceš, mon kumbarek? To je vrak, la roue. Nerozčilujte se, milost pane. Kurva, nerozčilovat se mám já. Teď Mánec je řádný člověk. Ha. A co chce řádný člověk? Dám mou kumbarek? Nechte si přece vysvětlit, jak se věci mají. Ctihodný pan Měchýtek, kdo jsem poslal. A já? Abych poprosil paní Červenáčku, konečně. Ty milč!
papa! Ty mluv, chlap! Jestli bych to poprosil paní učitelku, že by si náš pán nalazal. To tak. Tak tedy, monsieur Viechitek tě poslal. Paje antroku papier do sopor. Tam. A ty chvíli počkat. A momom počkat. Pro vašeho pána udělám, co bude v mé moci, to se mi ulevilo, že to vede tak klidně. Víte, on sám si myslí, ne paní Bůžkovi, ale jak já jsem, ten Francouz Ostrojová. Tak, voilà, voilà, et mám las. Se letre děláš a monsieur Věříte. Je to en deux. Výzva na duel. Urže živu lava blese. Já mu dělám zmíkat se do mé zahupér. Jdeš pryč, ty jedle, než bude zlé, než já s tebe udělám ani šapon kapon, aby nekopel. Nerozčilujte se, milost pane, že to se nebudete být kvůli přímluvě za cího člověka. Burku a nerozčilovat se mám já. Neříkala vymýšený non ošek bude můj, já sám chci mít Nínon ošek bůh mami. Vždyť to děvče se vás vidí, tak to sakrbujete. No, tedy nebude-li Nínon ošek můj, pak vyrazím dveře a vek tva, baba. S tebou dveře nikdo nevyrazil, mohu do škaleda. Uči Berná, jste sama? A pojďte dál, pane Sventonu. Jak se má ta šlanička? Dobře, dobře, jenom kvete. A na vás nedá dopustit. Už jste s tím mluvila? Nedá mi košer. To bych vám hledal, černé na bílé. Ještě kde si vyhledal? No a tu máte maličkost. Jo, přimluvte se u pánů rodičů. Moc pořádný pán je, co je pravda. A Anička, Anička na něm jenom visí. Ale nepředal se. Pro pána krále já odpovídám a zatím mám nikoho hodně. Proč tě miluji? Rozumí lékaře lásky, ale zarád se ho láska neuznává. Ráda se zasměješ. Já rovněž. Aha. Ráda se zatrá Kolkunského. Já rovněž. Zda skoda duší může být úplnější. Pro svou zbožňovanou paní jsem svolný zemřít za ní. Za noci i za svítání, i ve dění, i ve spaní. Jak bez bázně, tak Hany. Rytmus Jan Falstaff. Sodoma Gomora, co si tenhle flamentr o mě vůbec myslí? Vždyť jsem si mluvila všeho všemi třikrát. Paní Hošková! Paní Hošková! Jen fakt, že jdu rovnou k vám? No já si na cestě k vám. Jdu si k vám pro radu. Přečtěte si toho. Dokud mi jediné oko zbude, abych se podívala na mořského. Jelčíma už neuvěřím, že by v takovém nařvanci mohl vědět co skloudného. To bych jen ráda věděla, jaká bouře nám tomhle verili posledit a tomu věci podřehne. Slovo za slovo. Dopis jako dopis. Jediný rozdíl je v tom, že v jednom stojí Vodičková a v druhém Hošková. No jo. Dopis jako dopis. No sázela bych se, že má na skladě aspoň 1000 takových dopisů. Co si o nás myslí? Pomstíme se. Jo. Budeme se tvářit, jako bychom ho chtěli vyslyšet. Jo. A budeme ho hodit za nos tak dlouho, až přijde na mezinu. Ne. Kdyby tak můj manžel našel tenhle dopis. Přestaň žárvěvat se. Tamhle zrovna jde. Ten můj svůj. Vydám si pokoje, dokud tomu nepřijdu na kou.
Cože světový názor, zmiz galeváků, je to kus kučhuby. Můžu pás na to, pane Hošku, co vy na to? Snad byste tomu nevěřil, ty ti to pomluva, která má stála jenom peníze. Jo, ale ten chlap není nějak hloupý. No a ta moje ženská... Bůžičku, já jsem tady. Pokáž tak smutně. Já smutně? Vůbec ne. Běž domů. No, už mám do celou pěru. Pojďte, pak už běžím. Cestou se stavíme k paní Šikarné. Jste si uděláte poslední k tomu rytíře. No běžte si nebo ne. Zrovna jsem na to myslela. Tak, já to ještě. No, myslím, že rytíř je jen něco za úpem. Ale mně se to stejně nelíbí. A víte, kde bydlí? V hospodě v Podvazku. Aaaa, v Podvazku. No, neříkám, že ženě nevěří, ale manžel může být někdy až příliš důvěřitý. Půjdu k němu ke zdravím a představím se třeba jako pan Patočka. Čemu ta komedie? Povížet, pane, nic víc než povížet. Vám není pomoci vítat. Možná jako zblázna důvěřivý to. Jestliže se přesvědčí, že je mi věrná, nebude to marná námaha. A shledám neopak, pak teprve. Je, já ho budu zabít. A jeho lava, já pak budu ukazovat na bydlo. Já dobrže udělal ten zbabělec, že nebrži šel. A věža i lva. Dobré výtroci, doktore. Ty mám hlas. Ty zbabělec. Dobrže ty smodlil dal sobý vrt. Ty nebrže žiješ se džůr. Pomoc. Ty kržíš, jo, ty kržíš. Ale já tobě udělám morte. Každý uvidí tvoje mrtvole. Tak, pane, každý dobrý, abych pozval pana Sudilosa na skrničku. A moment! Mesie Hoše, já tady udělám jenom mor. A už to mám. To přece mám udělat zdravý člověk, nechte ho být. Uřežu mu uši oba za to, že on dává dohromady s Ninon Ošek. Anička na vás čeká. Anička. Aby vám nalila víno. Anička mne nalila víno. Parfetem mon. To nesloží. Vy jste mým hostem a vám Anička nalije víno. Pojďte. To mého muže si nevšímejte, je pojďte dál. A Maga Ošek, já vás mám rád, když mě Anička nalila víno. Tak já vás mám rád, tak tedy, pohodem, taková hodná ženská, ale abych to zkrátila.
Její manžel odešel dnes ráno z domu, takže vás čeká mezi 8. Ne, mezi 10. a 11. Mezi 10. a 11. Ale pak tu mám ještě jeden vzkaz. Ještě jeden? Taky paní Hošková se vám poroučí a ta vám vzkazuje, že snad taky jednou přijde čas. Pane, když vás jsem neviděla, aby si ženská vzala chlapa, tak dobro. Vy snad asi můžete čas. Ještě mi řekni, řekli si ty paničky, jak mě milují. Pro pána krále, vy máte ale nápady, to by bylo. No. Tak buď hodně zdráva. A vyřiď oběma, že si jim poroučím a že určitě přijdu. Jsem tvůj dlužník s Bohem. Bohem. Kupředu, Honzíčku, kupředu. Takový dojem, že to máš na ženské. No, však si tě teď nějak budu vážit, má tělesná schránka. Však si mě už peněz stála, než jsem si tě vybudoval. No. Pane, je tady nějaký pan? Je tady nějaký pan paprčka. Rád by vás navštívil a tady posílá právě šerý na zeptat. Šerý? O, Patočka se jmenuje. Aby to nebyli patočky! Pořádku, jo. Zlatím se vám, pane. Já vám rovněž. Přál jste si se mnou mluvit? Mé jméno je Patočka, pane. Nechci zneužívat vaší dobroty, ale peníze mi vybírají dveře všude. Peníze jsou dobré, mužsko. Nic si neodovám. Ba právě. A já i tu mám zrovna zlý měšec, který mě obtěžuje. Nevzal byste si jeho skavě vytíří, ne? Udělám pro vás, co bude dvě moci. No, vy jste věděl, že ho jednu dámu. Už dlouho jí miluji a čekám na každou příležitost přesným srdcem. A nikdy vám neposkytla ani trochu naděje, že vás vyslyší. Nikdy. A naléhal jste na ní? Nikdy. A proč se mi s tím vším tedy svěřujete? No, skrojte její píchu, použijte mi peněz, utraťte vše, co mám. Trochu divný způsob, léčby, nezdá se vám. Zkompromitujte ji, usvědčte ji z nevěry a ona se pak nechá snadněji oblubit. Pane Patočka, nejdřív mi dejte ty peníze. No. Potom vaši ruku a do třetice vzíměte můj slib, že dostanete vodiče svou ženu. Děkuji. Co se týče peněz, buďte ve starosti, ale zachovejte diskrétnost. Abyste věděl, zrovna dneska mi vzkázala, že ten její žádlivý pitomec nebude dnes mezi 10. a 11. tuším doma. Přijďte se optat, až budete mít čas. Jen ještě jedna otázka, rytíři. Znáte vodičku? Neznám, ale jedno vím, že největším původem jeho ženy jsou jeho peníze. Měl byste vodičku znát, abyste se mu mohli vyhnout, kdybyste ho potkal. Je to paruch. A já se mu postarám ještě o jeden titul. Udělám z něj paruháče, s Bohem. Je to kus břichopasa nestoudního. A ať mi teď někdo řekne, že žádný zbytečný. Tak ona mu zkázala. Schůzka je smluvena. A hošek je osel, když věří své ženě. Tedy v 10. Zatrhnu jim to. Čistím mluženu, pomstím se Falstafovi a hoškovi se vysměnu.
na mého bráda, aby si to ten mamelk jednou pro všechno má. A nezapomeňte na svém ráži. Buďte bez starosti. Myslím, že tohle se hrou jako dokonalá herečka, vypískejte. Tak s pánem Bohem do toho, s pánem Bohem. Pršel za ní vybrátky, a teď si vrátka zahledou ke kruhospodnici. Už ten cítím jeho okolici. Však já ti ukážu, za tebe vím zoru perní, ty. Odnatelný pánku. Kamenote nebeský, jsi tedy můj. Přesvatý můj rytíři. O, hodino požehnaná. Snad je to hřích, ale přál bych si, aby tvůj muž byl mrtev. Lordovi kancléři to řeknu do očí, že bych tě učinil svou lady. Mne svou lady, rytíři jiné. Jsem nedodala pěkná lady. Francouzský dvůr takové hvězdy nemá. Jde pak, ale nic na mě. A do čeho bych se tedy zamiloval? Už to ti budíš důkazem, že jsi nadprůměrná. Když já si pořád myslím, že máte rád paní Hoškovou. Já a paní Hošková? Paní Hodičková! Paní Hodičková! Tohle je paní Hošková celá užicená a udychaná. Schovám se tuhle za závěs, nesmím tě to vidět. Schovejte se, ta ženská, ten rozmák pekna. Paní Vodičková, co vás to jenom napadlo? Jste zostuzená na věky věky. Co pak se stalo, paní Božková? Ještě se ptejte. Takového dobráka okostí máte zamačila a vy ho takhle pokoušíte. A čím pak ho pokouším? Ještě se ptejte. Váš muž se srdče ve stíní. Jste ztracena. Ztracena? Zas. To snad ne. Kdyby tak pánu dal a nebyla to pravda, co lidi říkali. Pusti počnu. Mám tu jednoho pána. Dala bych za to nevím co, kdyby už jsme z domu. Přesky plesky v domě ho nechat nemůžeme, váš muž tu bude co bydlit. Co kdyby jsme ho stečili do koše na prádlo? Ty jak si přítěle, on se tam asi nevejde. Kažte, já se tam vejdu. Jakže? Rytíř Jan Fausta. Tak Rita, to jsou tedy ta vaše psaníčka. Miluji je tebe, tebe jedinou, pomoz mi. Ráda. Nalazíme na vás špinavé prádlo. A vy, paní Hodičková, je pošlete vyprat bez toho dneska, víte. Jo. Jestliže žádný, bez bíči mi prosím, vysmějte se vypadat. Co to je? A kam to jde? Teď jde to, ještě se mi pleť do Prahy. No jen, aby se to, jak se patří, vypralo. Zmys? Pánové, já měl dvě zmrci se, vražte do mých pokojů, všechno zpřevracejte, hledejte, a potom zatáhneme več. Upokojte se, pane Hodičko, když se sám to stouzíte. Zvůru za mnou, pánové. Mohdí je, to se nedělá, Anfans. Anfans, to se žádný pán. Za ním postoje, se podíváme to vyšlo. Mohdí je. Mám větší radost, jestli z toho, že pasta plotí do vody, anebo z toho, že jsme napálili mého muže. Jak asi rytíři bylo, když se ho vodička ptal, co je v tom koši? Ale stejně nikdy nepochopím, kde se můj muž dozvěděl o pastachovi. Takhle vyvážet jsem už to neviděl. Však si je ještě oba podáme. Jedna kůra je sota, vylečí se jí koncovili. Nikde nic? Možná, že jsme dva by jenom vykloubal. No pěkně se mu nakládat, jak se chcete. Mám vás natáhl, abyste přišel na lepší myšlenky. Amen, jste poselí, nebo co, že si pořád vymýšlíte takovýhle věci. Pane Hošku, mám už takovou povahu. No a sám pro ní nejvíc zkusím. Pertři je volička. Vaše paní, madam volička, je ta šena sama nejvíc hodná dymo. A vždyť já vím, pánové, pozval jsem vás na oběd. Tak pojďte, u stolu vám všechno vysvětlím. A ráno vyrazíme na lišku. S radostí budeme dva. Na lišku? Když on bude on a ona bude dě, tak já budu na lišku, volka. Mé dám, já budu na volka.
toho pána Protochora. To je moje dílo, já jsem jí to řekla, pořádně to zvažte, milá paní, přece byste se nezahodila a nedala dítě takovému ňomovi. Podívejte se na pana Fertona, tak jsem jí to řekla. Alba, tu máš, babo. Hodně štěstí, ráda udělala pro všechny, co bude v mé moci. Stejně bylo milejší, kdyby Aničku dostal náš pan doktor Kaži, jak si přeje paní Hošková. Nebo přeci jenom pan Sudí Větítek, jak si přeje pan Dušek. Nebo přece jenom pan Sventon. Stará kolena odnesli v koši a dutem žehodili jako slepá štěňata. Kdybych se utopil, kdyby tam nebylo náhodou mělko. Prejdi pro milost, pane. To tu chceš, mamo? Dnes už zkaz od paní Vodičkové. Děkuji, nechci. Už jsem užil vodičky dost. Mám plné břicho vodičky? Odkdy mě do vodičky? Ta chudinka malá toto nemůže. To vám teďka říká, kdyby vám to u srdce utrhlo. Bylo spane, kdybyste to jenom viděl. Radši bych sebe neviděl. To mi zkazuje. Její manžel odešel dnes ráno z domu, takže vás čeká mezi 8 a 9. Všechno vám vynahradí, za to vám ručí. Mezi 8 a 9? No dobře. Ale nechť posoudí, co je to člověk a lidská křehkost. A podle toho, ať posoudí, co tím pro ní podstupují. Dobře, já to řeknu. Mezi 9. a 10. Ne, pane, mezi 8. a 9. Co je s tím panem Patočkou? Mně ještě nejde. No, proč nemám upřímnou sympatii k jeho penězu? To ne, pane, nejde Patočka. Ukáž. To je vás. Naleju trochu šery do tím ten, že mám východ a bolet. Tak, odnes to, ještě vysílám na výmlu. Sakra. Dobré jitro, lidi. Dobré jitro. Milej pane, nebudu vám malovat straky na zeď. Byl jsem tu ní ve stanovenou hodinu. Není možná. Vy jste tam byl? Byl. Ale zrovna když jsme byli v tom nejlepším, přižene si to je ten její žálivý pitomec. Hrůza. No naštěstí se přihnala jakási paní Košková a dala nám výstrahu a radu, aby mě strčili do koše na prádlo. Do koše na prádlo? Jo. Ani nevíte, jak mě mrzí, že jste kvůli mě to vyšší sedu. No, tady se tady ztracená. Pane Patočka, raději se znovu nechám hodit do temže, než abych nechal věc, jak je. Zrovna mi zkázala, že ten její žádlivý bytomec dneska mezi 8 a 9 nebude doma. Přijďte ještě dnes večer a uvidíte, jak jsem daleko.
Už je 8 pryč, když říže. Opravdu? Opravdu. Tak to musím. Pane Patočka, vy tomu vodičkovi panovi nasadíte. Já snad spím. Nebo vidím. Zbuďte se, pane vodičko. To je z toho, že je člověk ženatý a má právo. A poš na právo. Nemohu nevidět to, co jsem, ale protože jsem, co jsem a čím bych rád nebyl, nedám se ještě jen tak podat. Když už mám barvy, budu tak tady podat. Jste si dnes celý jistá, že se váš muž nevrátí? Šel načívanou z nejmenší vteřin. Paní Vodičková. Paní Vodičková, jste doma? Nechal se schovit tyto komůrky. Zase? Ale já to dlouho netrvá. Dušinko, nemáte tu nikoho? Nás. Kromě včelátky to není živé duše. To jsem ráda, že tu nikoho nemáte. A proč pak? Ještě se ptejte. Vašeho manžela už to zase drží. Něco povídal? Přístavá rytíře, když ho včera hledal. Odnes v koši na právo. A kdeže už je? Z Robinka na rohu ulice. A vede si sebou posily. Jsem ztracena. Rytíře zde! Tak to jste zostuzela na věky věku. A on je synem smrti. Teď s ním. Že bychom ho strčili zase do koše? Ne! Do koše na prázdnou žádnou nevlezu. Snad bych se mohl ztratit, než přijdou. To bohužel už nejde. Dům je obklíčen bratry pana Vodičky. Syn navíjí pistolety. Odtud neproklouzne. Ani když. Jste ztracené, Jiřiné. Není slyšel, aby vás v ní nenašel. Hledá přestrojení. Co to však najdeme tak velikou suchu? Tetka naší služky, stará bába z Bedfordu. Jsou tu nechala šety, máme doma. Prosto mi říkají, že běžte nahoru a počkejte tam na nás, že vás přijde převlet. Ne vás, je všechno lepší než neštěstí. Počkej, až ho manžel potká. Ty ho slíbil té staré... Mámě. Že jí zpřístá, jestliže jí to ještě jenom půjdu. Tebe se mu povedou rovnou do rády. A sám ďábel mu povede ruku. On se opravdu jde? A opravdu mluví o koši. No jak si to dozvěděl? Rychle sem dáme koš prádom. Ale přesvědčím se, že mám pravdu, pane Hošku, máte mé slovo, že... Ha! Zase ten koš! Pojď sem, že no? To je zrada! Spiknutí kuplířů! A všichni s ní táhnou za jeden pro vás, i vaše žena! Toto ne, říkáme si, Jelkovička! To se opravdu nedělá, vy jste klina jako pes! Pojďte sem, paní Vodičková. Víš, že no počestná a manželko vzorná, co máte toho žádlivého manžela za muže? A vy polez ven z toho koše, panouku! Necháš to právě? Pane Vodičko, vás už nelze nechat na svobodě. To není hlavňu, hrábat se právno od vaše páně. Pane Vošku, jakože jsem muž, v tomhle tom koši včera odnesli někoho z mého domu. A že je v mém domě, to vím určitě. Jestli, že to není Vošku? Rozmáčknu jako blech. Modří Hermesy je polička. Bůh to soudila se od žádný bolost. Pánové, pomozte mi ještě jednou prohledat dům. A jestliže se tentokrát vydávám po liché stopě, víckrát mi nevěříte. Paní Hošková, pojďte dolů s dostařenou. Manžel chce jít nahoru. Dobro. Co je to tam dostařeno? Ale... Tetka naší služky. Já mám vás ve
Cože, ta stará čarodějnice? A nezakázal jsem jí, aby mi sem lezla. No jak bolest, ty čertová lávo. Pánové, nedopouštějte, aby dlouho tu starou šenou. Ojďte, matce. Já. Jedeš, odsud? Pánové, já. Když se jí nezabil chudinkou, že se nezvidíš takhle dlouho. To není rozum, aby ta ženská byla počátek kluk, chlap. To není možná, to není na rozum, to není slušnost, ale aby byla dobrá nehodná. Pomozme mi ještě jednou prohrát ten dům. Pojďte, pánové. No, ani tak počkej. Vyhoďme, no, jméno, bláznovi. Ale že ho zřezala, co psa. No, tak bych ani psovi nenakoupila. Ducha klíknosti jsme z něho už jistě vykloupli. A myslím, že už nám žádná psenčka nepřijde. Pojďme to našim mužům a věřím, že budou chtít, aby byla sexo veřejně. Tak pojďme do továrny a půjme železo do Kutiš Havé. Je stará pár, že jeden myslivec, který pochůvac straší v ovoce. Kol dubu obchází do matky, ať Falstaff nás tam čeká na konec, jak hernu v duch farbat. My se pak za jeho přehrne, juž, chceme ho ostrou, jak hejna mu. Starostní pánošku, byl jsem u ní a smluvili jsme si heslo. Jak uvidím dírku bílé, řeknu čáry. A ona na to páry. A podle toho se poznáme. Zero jak zelené, pane doktore. Ví. Já kapu, má já pokud. Paní Hošková! Schovíte se, jak nás někdo nevidí informace. Já už se nemůžu dočkat té švandy. Můžou by zhožně ta švanda z toho Staffem, až se vidí, že naši dceru dostal pan doktor Kaš. To přijdrát nám brzo to sneš drátek bez konce. A vyhledíme se svými zkřítky, schovali se do dubu a čekají na znamení. Teď teprve si je podáme a jak se patří vytrestáme. Toho nejsou do trestat, je dovolivé. A hřích by byl s tím přestat. Na zámku byla půlnoc. Má chvíle přichází. Pomni, Jupitere, že i ty jsi kvůli Evropě dělal výkon. Láska ti nasadila rohy. Lásko, skrz tebe si člověk vede jako hovado, hovado jako člověk. Jiříne, jsi tady můj srnečku. Málaně. Je tady i paní Hošková. Tak si mě třeba rozdělte jako si pytláci dělílena. Každá se vemte po kýtě, puky si ponechá, plecku dáme hajnému a panovi dostanou vaši muži. To koukáte, jak se vyznám mysli hosti, co? Co to může být? Let's go to the moon.
Zlapili jsme vás. Neumíte dělat nic než herna. Tak co ještě jste žhavý po vinzorských paní? Pane Patočko, Falstaff je smolař. Krom koše na špinavé prádlo a jeho hole neučil s vodičkou a majetku vůbec nic. A těch 20 liber musí pochopitelně vrátit. Je mi vás líto, rytíři jené. Za mračky si vás už nevezmu, ale vaši paruchu si budu vážit vždycky. Tak se mi zdá, že jste ze mě udělali osla. A volat k tomu, pane Patočko. Odpusť mi, ženo, spíš slunce budu podezírat skladu, než tebe z nevěry. Nepřáníte jí pokoru a prvé urážky. Jen si já sejte, jsem z toho všeho pitomnější než pitomost sama. Nic si z toho nedělejte, rytíři jené. Zítra to všechno zabijeme v nás. A ještě se vysněme, ženi, že zrovna teď si naše Anička bere pana sudího Věchýtka. No o tom mám své pochybnosti. Jestliže je Anička po mně, je teď cenou doktora každý se. Pane Kálehošku, tak vám přijdem do kostela k jídlu. A Anička je kluk. Člověče, šťastná, líbíste se při chápu. No to mě nemusíte povídat. Muži, neříkala jsem ti, že je to hrbán. Myslím, jestli to nejde s hlavním počet, to ví, kdo dělá hrbán. Tak uhoj, Mada Mošek! Mondi je uhoj, Mada Mošek! Tady je Madam A, tady je Madam Ošek. Madam Ošek, my přijdem do kostel a nám najednou pod ten lajtuch baba. Ježi baba. Co pak jste neodvedl tu zelené? No pochopitelně, že já odvedla tu zelené a tam ježi baba, tam hexe. Já zbouřím celý Windsor, já zbouřím Tudlavil, já zbouřím Tudlavil. No, to je divné, kdo tady dostal pravou oníčku? Mám takové tušení, že mám všechno. Tatínku, odpust, maminko. Proč nešla s panem sudím? Proč nešla s panem doktorem? My dva už jsme byli dávno sobě zasnoubení. A teď už nás nic nerozloučí. Tak už toho nechme. Pojď muže a doma se tomu všemu ještě zasujeme. Vám už dej hodně štěstí, zdraví. Tak rytíře, vodičku jste neoklamal přec. Pán bude s vodičkovou ještě dnes.